Co všechno potřebujete vědět jako rodič, abyste dokázali poradit vašim dětem při výběru oboru a školy? Víte, jak postupovat? Které obory jsou lukrativní a podle čeho vybrat kvalitní školu? Kariérní kompas vám na to poskytne odpovědi, které jako rodič potřebujete vědět. Po vyplnění testů se v sekci kariérní preference dozvíte, jaké pracovní úkoly vašim dětem budou vyhovovat, co to pro ně znamená a hlavně dostanete seznam doporučených pracovních pozic, na které se vaše dítě hodí. Po rozkliknutí karty profese se také dozvíte, co pozice obnáší, její pracovní náplň, jakou potřebuje dítě splňovat kvalifikaci a jak je pozice ohodnocena, což znamená průměrnou hrubou i čistou mzdu a také jaká je odhadovaná poptávka po tomto zaměstnání do budoucna. Širší přehled pozic najdete v sekci vybrané profese, kde jsou hvězdičkou označeny ta povolání, které se u dítěte potkávají z hlediska preferencí i osobnosti. U takových je pravděpodobné, že jej budou naplňovat víc než ostatní. Pomozte svým dětem najít tu správnou cestu k úspěšné budoucnosti. S kariérním kompasem máte vše potřebné na dosah.